silnou čokoládu nebo kávu možná budeme tento týden potřebovat, protože mě se úplně vybavuje citát z knížky Jacka Londona Tulák po hvězdách. Ta jeho zatracená droga, ta jeho zatracená vůle. To je přesně to, co budeme potřebovat. Sílu vůle a pevného odhodlání poznáme tento týden. A to v tom nejlepším světle, v jakém může být, ve výsledcích. Přežili jsme těžké časy, odvážně vykročili vpřed, něco obětovali, něčeho se naučili, zahojili rány. A vidíte, v tuhle chvíli přichází možná už čas dárku. Vycházejí mi tu dvě karty splněných přání, karta pohybu a rychlosti a karta kvality. Co může být nejlepšího? Vydloubněte tento týden témata, která vyžadují výsledky, která vyžadují konečně uvolnění. A podívejte se, poptejte se, jestli už náhodou není ovoce zralé. Nejspíš totiž bude. A v tuhle chvíli už se můžete jenom kochat. Ale pro někoho to bude týden pohybu nebo zásadních životních rozhodnutí v oblastech, které souvisí s rodinou, s plněnými sny, se záležitostmi, které vyžadovaly v minulosti obrovský kus práce a odříkání, právě tu silnou, silnou vůli všemu, čemu jste obětovali. A rozhodně to nemáte v tuhle chvíli zadarmo. Všude tam, kde víte, že toto pro vás má obrovskou osobní cenu, tam je čas prásknout do kočáru a vykročit k tomu poslednímu kroku. Představme si to jako chvíli, kdy mládenec třeba uvažuje o žádosti o ruku své vyvolené. Ty vteřiny těsně předtím. Tak takovéto chvění se nám to tento týden vznáší ve vzduchu. A jestli budete ten mládenec nebo ta překvapená slečna, to už je na osudu, do jakých rolí vás vpasuje. A pokud nic takového nemáte, využijte tento týden k pečlivé práci na tom a na všem, co s těmito tématy souvisí. A padne to na úrodnou půdu. Péče o domov, práci, zázemí, finance, úklid a přetřídění vašeho života od prvního k poslednímu. Není vyloučeno, že i při tak banální životní bilanci najdete něco nesmírně cenného nebo nenadále rozkvetlou květinu, o které jste ani netušili, že umí kvést. Tak krásný týden.